Ty krásu, kde se krát ten Tomáš, že teďka potřebuju, aby tady se mnou krásně večilil a něco málo si upekl, tyhle, nějakou slaninu. Fú, to je fakt největší pohodička, teda nic tady v košíku, to je, ať nemám nic na ten piknik, protože jsem ty vole chtěl s Tomášem ještě na piknik do lesa, ale o, tam jsou lesy, to je, tady by měl někdo kolik dostavit tu parcelu, to je, nějaký bořek stavit to tady nedodělal. No nevadí, já si skočím ještě do baráku. Je, čau Tome, čus, brácho. Já jsem ti říkal, že jsi měl se na tu zahradu, ale ty ne, ty vole, tak víš co mi můžeš. No, já bych si to možná mohl uvařit, jako jo. Já bych si to možná mohl uvařit, protože ono teoreticky. Vlezu oknem. Se nedostanu zpátky. No, já teoreticky jako mohl bych si teďka něco ugrilovat, ale bez toho Tomáše to není ono, sakra. Bez něho to prostě stojí úplně zaprt. To je jako, to je úplně na nic, no. Jako mohl bych tak fuku porelaxovat tady u ohně. Tady u ohně a u svíčky, to je jak kdybych šel někam, bych mohl s tu svíčku někam to proskoumávat něco. Fu, ale jako jo, mám to tady krásný, to je na to, že jsem tady dávno nastěhoval, to je ještě zavřít tu skříň, sakra. Když jsem tady dávno nastěhoval, tak jako, mám to tady pěkný, jako, neříkejte, že ne, své dámy a pánové, do komentáře napište, že to tady mám pěkný, protože jako, mně se to tady líbí, to prostranství, jo, mám tady takhle krásný foťák, nebo spíš kameru, takže můžu tady natáčet i třeba nějaký záběry a jako, úplně na pohodu. No, každopádně, já bych to viděl, WTF, sakra volans, what the fuck, počkej, a to není na můj phone, určitě nemám ani u sebe telefon, sakra, já si můžu, sakra volá, počkej, že by to bylo můj tablet, jo, je, what the fuck, ona mi volá babička, proč mi sakra volá babička, kredit, jo, kde na mě vzala vůbec, ale sakra číslo, hej Tomáši, ty jsi dávala mě číslo, ty vole, si dá na mě číslo a ona mi teďka volá přes něho, ale sakra. Ty vole, nevím, co mám zvednout, sakra. Dámy a pánové, napište do komentářů, jestli to mám podle vás zvednout. Ano nebo ne, protože já nevím, co po mě teďka bude sakra chtít, jo. A já to asi zvednu. Tak jo. Ahoj, cukrouši, jak se máš? Jo, mám se dobře a co ty vlastně jako voláš, nebo what? Kde jsi vzala mě vůbec číslo? Já taky, a co vy diváci, jak se máte? Napište dolů do komentářů. Jo, dámy a pánové, to můžete napsat dolů do komentářů, jak se máte, ale jako, co po mě chceš, babčule? Co po mě teďka jako chceš? Chci se s tebou setkat, protože tvůj čas pomalu nadešel a mám pro tebe borůvkovou buchtu. Ty vole, to nemusí být, jako jo, jsi hodná, ale... Ale mně se to nějak nezdá, tyhle, že by mi chtěla dát jen tak borůvkovou buchtu. To ani nemusí, posílám ti GPS souřadnice, no a pohni si, než ta buchta vystydne. Tvoje to zavěsila, no, ale nedošla jedna věc, tyve, že já vlastně nemám ani data, takže nevím, jak jako mi pošle tu GPS souřadnici, ale chci se zeptat ještě Tomáše, tyve, jestli o tom něco neví, protože jako, kde by vzala na mě moje číslo, what the fuck, hej Tome? Nevíš o tom mě, jo, taky tě volala, jo? Kámo, ale jsem to docela jako vystrašený, protože ona mi říká, že má vraj borůvkovou buchtu, ale co když to jako, že není real, co bych chtěl zabít? Jo, vidím, že z toho máš taky strach. Ale udělal jsem jednu věc, vykoupil jsem tunel, do kterého se běž podívat, to je za obchodem, až tam vidíš, že to na tebe něco čeká. Jo, takže počkej, takže nějaký tunel, kterým budu moct utéct, jo? Říkáš. Tyhle, to zní dobře, počkej, takže já si vezmu ještě všechno vybavení a teďka... Teďka se ještě dostat k tomu tunelu, ty krásu, ale teda popravdě ani nevím, kde to sakra bylo. Nebo kde ten tunel, no ono začne ještě pršet, no to je fakt super. Vím, že obchod máme tamhle, takže ono, ty blesky, čau Richarde, jdeš se mnou? Nejdeš asi, co, asi se ti nechce. Vím, že ten obchod by měl být někde tam vzadu, takže já tam zkusím schválně doběhnout, je. Jestli se tam dokážu nějak vůbec vymotat, takhle, vezmu to tady krásně přes ten most. Mohl jsem jít sice po cestě, ale tak to je jedno. Tak, tady je náš obchod s knihovnou a ten. On říkal vzadu za obchodem, což znamená, že doufám, že jdu správně. Ale uvidíme, půjdu pořád rovně a uvidíme kam. Jo, ale tam se svítí. Ty vole, asi jo, ale jo, nebo tady, nebo tam. Tady to je ještě takhle poznačený. Já si myslím, že to bude asi tamhleto, protože to vypadá věrohodně, jo, jako je to trošku dál, já psal dál za obchodem, tak já se musím podívat. Nějaký random tunel, však prší, jak je to strašný, oh, pěkné lampy. Však prší, tyhle, bych se nastydl ještě, tam nějaká cedulka. Volala ti babička?
Ano, ne, no jako vola, WTF, počkej, to jako, že Tome to tady připravil ty, nebo, jako volala, no, jako. OK, tak já tady dám volala, dobře. To sakra se, vyber správné dveře, to je tady nějaký bandita. No, a teďka jaký dveře sakra, jaký dveře si mám sakra teďka vybrat, jako, jo. Tak to je v pytli, no já fakt nevím. Dáme, pánové, dolů komentář napište, jaký dveře byste si teďka vybrali, protože já beru pravý. Jo, super, čili ještě nějaký parku dokonce. Hop. Musím to přeskákat, já teďka hlavně nesmím spadnout, No, co jsem udělal, spadl jsem. Dobrý, jdeme ještě na pokus číslo 2. Nejsem až tak dobrý v parkouru, jak jsem si myslel, ale to vůbec nevadí. Hej brácho, chybí ti hlava. No, ty to asi vidíš, že máš, když máš v klíně. Jo. Klíče asi potřebovat nebudu. To je tady zlata, ty kráso. Oh shit, tam je... Tady je sakra armáda Granny do pytle! Proč tady má svoji armádu, babička Granny? No, já rychle zabiju radši, a doufám teda, že to k něčemu bude. Dobrý, umřete. Dobrý, přešel jsem, super. Hej brácho, taky nemáš hlavu dynamity. Sakra, to je mrtvola! Doufám, že jdu správně, jo, super. Dobrý, ale... Ty krása, já teďka nevím, co tam bude v tom sejfu, já nevím, jestli tam bude jakože zlato, nebo jestli tam budou nějaké cennosti, nebo na co tam jako narazím. Jako, asi mi nezbývá tady nic jiného, než si tam jít podívat, ale... Ty vole, tam jsou zase další sakra. No jako, jestli tam bude teda něco cennýho, tak jako je fajn, že já se s tím dostanu pryč. Jo? No vlastně nedostanu. Protože... Tam sakra... Pardon. Tam sakra jsou další granity, já bych je možná mohl ještě jednou zabít radši, já bych je ještě jednou mohl zabít, já tam k ním dostanu a já je radši ještě jednou zabiju, protože já pokud vezmu to zlato, tak hnedka poběžím pryč a potřebuji ještě nějaký unikový východ. Jo, hej, holka, pojď ke mně. Počkej, já se na tebe posvítím, jako než mě zabiješ, jo, ale tak ti nepovede, já jsem silný kluk. To je sice krásný, ale jo, dobrý, mám je, dobrý, super, tak jo, to bychom měli, mi se doplní hápka a já jdu asi, já jsem musel podívat, co je to nějaký zlato, ok, jdem na to, snad to bude otevřít. Tady ty plesky, jo, dobrý, sakra, Granny, do pytle! Ne, tak ne, nesmí mě sakra zabít. Jo, dop! N3ROL was slain by Granny. N3ROL was slain by Granny. Dámy a pánové. Naletěl jsem babičce. Naletěl jsem jí. No a vy pokud nechcete naletět, tak tam dejte like. Jo, protože mi napejtila na borůvkový koláč a já jsem jí uvěřil, no jak to dopadlo. Dopadlo to tak, že si na mě počkala v trezoru a zabila mě. To se mi vůbec, ale vůbec nelíbí. Každopádně, pokud se vám video líbilo, dejte tam like, pokud už máte odběr, tak se ho přelažte, mějte se krásně, už se zbytek ne a čaute. This one for the person who feels alone. This one for the hero who has no home. This one for the one who lived for hope. Changing better days. Pick your head up. Keep on fighting. Living, loving. Make your mind up. If you want it, take it. Fly. Here
the voice.